Ahoj, jsem Zebruš, je mi 23 let a u koní jsem nějakých 18 let. Jsem majitelem a chovatelem dvou poníků, a to nějakých 5 let. Pod mýma rukama mi prošlo celkem nějakých 350 koní, přes 200 druhů plemen a přes 400 druhů různých nálad a charakterů koní. Věnuji se chovu a přiježďování. Umím celkem 20 typů přirozené komunikace. Znám 15 různých způsobů ježdění, a to jak v anglickém stylu, tak ve westernovém stylu. A také podle práce ze země. V roce 2018 jsem založila tým zebrovaných, který se stará o moje dva koně. V tomto týmu se starám celkem o 4 B-Ridery, který navštěvují pravidelně moje koně. Učí se práci s nimi, učí se práci na nich a učí se práci vedle nich. Tímto bych tě chtěla pozvat na své videokurzy každé pondělí ve 14.00. Kurzy budou probíhat ve formě dvou videí. Chceš být kvalitním B-Riderem, tak tohle tě zaručeně nesmí uniknout. Takže zatím se měj hezky a při prvním videu se na vás těším, protože si vysvětlíme, co všechno budete potřebovat. 25.10. 14.00 Just Your Rules plus Style of Riding. 1.11. 14.00 Sport Rec Remix plus Horse and Pony. 8.11. 14.00 All Just One X plus Types of Horsemanship. 15.11. 14.00 Ride and Discipline plus Rein. 22.11. 14.00 Feed Groom Train and Rules of B-Horse. 29.11. 14.00 Responsibility of B-Rider plus Stable Mode. Ujišťuji vás, že tyto názvy jsou pouze anglické. Co si pod tím můžete představit, už jenom záleží čistě na vás. Každopádně, pokud nepřijdete, nic se nedozvíte. Naučím vás celkem 12 kroků k tomu, jak se stát minimálně lepším B-Riderem, nebo úplně novým základním B-Riderem, nebo ještě lepším. Budu se na vás těšit u příštího videa, zatím se mějte krásně a uvidíme se v pondělí ve 2 hodiny. Tak zatím ahoj! Vaše Zebruš a tým zebrovaní. Так, как мать,